Často se mě ptáte, jaký knížky přečíst. A já ti v tomhle videu dám tip na 28 knížek, který bys měl přečíst v roce 2020. Čau, zdravím tě u dalšího videa Uvědomění, kde doufám, že si něco uvědomíš. A v tomhle videu si budeme povídat o čtení a o knížkách. Často mi od vás chodí dotazy typu Pepo, jaký knížky bych si měl přečíst o úspěchu, o zdraví, o štěstí, o penězích, o finanční gramotnosti a tak dále, a tak dále, a tak dále. Já vím, že v předchozích videích jsem doporučoval spoustu knih, ale časem jsem si přišel na jednu důležitou věc. A ta věc je taková, že pokud najedeme nebo nastoupíme do vlaku osobního rozvoje, tak se časem dostaneme do fáze, kdy hltáme, sbíráme informace a najednou sbíráme. A pamatuju si moji cestu, kdy jsem sledoval podobné videa a vždycky, když tam mentor zmiňoval nějakou knížku, okamžitě jsem stopnul video a okamžitě jsem si šel objednávat tu knížku. A pamatuju si, jak jsem jezdil vždycky k mamce a čekali tam na mě desítky knih. A víte co? Pak jsem vždycky přijel domů, otevřel jsem si tu knížku, přečetl pár stran a najednou jsem si říkal, možná tahle knížka není pro mě. A pak jsem si četl zase v té knížce a viděl jsem další video a najednou boom, ten mentor tam odkazoval na další knížku, takže zase jsem si objednal tu knížku, přišla mi domů a stejně jsem ji nepřečetl. Dneska už vím jednu důležitou věc. Není to o kvantitě, kolik knížek přečteš za určitý rok, nebo jestli to je za týden, nebo za měsíc, nebo za rok. Ale je to o tom, co aplikuješ v tvém životě. Jedna věc je teorie, druhá věc je praxe. A každý z nás, který jedeme na té cestě osobního rozvoje, tak se dostaneme do stádia, kdy jsme takzvaný sběrači informací. A sbíráme a sbíráme a sbíráme spousty informací, jezdíme na semináře a jakoby si jen potvrzujeme to, co už se psalo v té první knížce, kterou jsme si kdysi dávno přečetli. Jenže teorií se věci nemění. Dneska už víme, jak vydělat peníze, víme, jak zhubnout, víme, jak nabrat, víme, jak být zdravý, víme, jak být šťastný. Ty poučky tam jsou. Jenže, jak je možný, že lidi nejsou zdraví, šťastní, úspěšní, bohatí, milionáři a tak dále? Je to proto, protože to, co víme, neděláme. To znamená, máme teorii, ale nemáme praxi. Takže co ti chci doporučit je, ať už si vybereš jakoukoliv knížku v tvém životě, tak ji studuj. Ne čti. Ne, aby si už si odškrtnul, už jsem přečetl Bohatý chudý táta, a už jsem přečetl tam tu knížku, a už jsem přečetl tam tu knížku, a už je to taková ta hra ega, jakou knížku jsem přečetl a kde jsem všude byl a co mám za sebou. Ale je to o tom, abys to praktikoval. Jakoukoliv knížku o osobním rozvoji si přečteš a když budeš aplikovat to, co se tam píše, doopravdy aplikovat to, co se tam píše, tak se tvůj život tak nebo tak změní. Ale pokud budeš jenom sbírat informací a budeš sbírat, ale nic nebudeš aplikovat, tak se v tvém životě bohužel nic nezmění. Budeš všechno vědět, ale v tvém životě se nic nezmění. Znám lidi, kteří řeknou, Josefe, to, co ty tady vyprávíš, to já už dávno vím, já jsem tuhle knížku četla před 20 lety. Ale jak je možný, že tvůj život je pořád stejný? Je to proto, protože to neaplikuješ. Takže to je moje rada pro rok 2020. Vem si jednu dobrou knížku, tu studuj, ne čti, studuj. A aplikuj hlavně do života to, co se tam píše. Spoustu věcí, spoustu technik, které se píšou v knihách, je potřeba, aby si z toho vytvořil návyk. A návyk, vytvořit nový návyk, trvá 21 až 90 dní, než se ti v mozku propojí synapse, a ty to začneš dělat automaticky. Do té doby to jen víš, ale neděláš. A pokud něco neděláš, tak se ti ten tvůj život nebude měnit. Dám ti seznam knih, nebo audioknih, který teď pročítám. Často se k ním vracím.
A můžu říct, že ty knihy mění život. Neskutečně mi mění život. A pokaždý, když se k ním vrátím, tak mi vždycky dají nový uvědomění. A vždycky si tam zvědomím něco, co jsem se tím ani třeba neslyšel v té knížce, nebo neviděl, nečetl. A jedna knížka, která je fakt skvělá a je taková z oboru všeho, tak je určitě Slabikář štěstí. Slabikář štěstí od Baryčáka, super knížka, nechám ti popisek dole, audiokniha, klidně se k ní vracej, nemusíš číst každou kapitolu po sobě, stačí, když se budeš vracet a budeš si pouštět třeba jenom jeden den nějakou kapitolu. Další knížka a taková základní škola osobního rozvoje jsou určitě Čtyři dohody od Dona Miguela Ruize. Doporučuji 100%. Jsou tam základní čtyři dohody, které fakticky, když aplikuješ v tom životě, aplikuješ do života, nejenom, že o nich budeš vědět, tak se ti změní život. A třetí knížka, která mě vážně oslovila, ke který se vracím, jsou Hovory s Bohem od Neila Donalda Walshe. Tam je opravdu všechno. A je to taková čistá pravda, to, co se mnou velmi rezonuje. Čtvrtá knížka, která je na YouTube, jako audiokniha, je od Vladimíra Zelanda a je to Ovlivňování reality, nebo takový takzvaný transurfing. To je pro ty z vás, kteří to chtějí vědět a uchopit víc rozumem. Tohle, když budeš číst a budeš se k tomu vracet, tak a hlavně aplikovat ty věci do života, tak pak poznáš změnu ve tvém životě. Takže tohle to byly moje tipy na knihy pro rok 2020 a možná i pro celý tvůj život. Zapomeň na kvantitu, ale uvědom si jenom to, že není to o tom, kolik knih přečteš, ale hlavně je to o tom, co z těch knih aplikuješ do tvýho života. Tak díky moc za sledování tady těch videí, moc si toho vážím a pokud tě moje videa nějakým způsobem oslovujou, motivujou, inspirujou, tak budu ti moc velmi, moc vděčnej, když tyhle videa pozdílíš, pošleš je dál, olajkuješ tohle video a odebereš tenhle kanál a nezapomeň na kliknutí toho zvonečku, aby ti neutekly i ty další videa. Měj se krásně, hodíme se do dalšího videa. Čau.